A já jsem Maki a vítejte se dalšího videa tady s Vendou. Čau. Momentálně tady máme hru Treasure Hunt Simulator 2, kdy vlastně vytvořili vlastně ty dvojku, chápeme se. Bylo mi řečeno, že jsem to hrála před 4 nebo 5 lety, kdy vyšla i jednička. Já to nehrála očividně, protože... Já jsem si myslel, že jo, v roce 2018, a nevadí, tak jsem to točil asi hlavně jenom já, no. Kdo to totiž hrál, tak v této dvojce jste dostali diamanty a já mám nulu. Takže to pěkně naprt, jo, Venda mě tady nalákal na diamanty a pak úplně nic. Máme tady kyblíček, kdy vlastně budeme klopat. Je to v podstatě jako mining simulator, to jsem velice taky milovala, ale kupujeme písek. Já si fakt nepamatuju, že bych to hrála, ale dobrý. Já jsem si teď vzpomněl, že vlastně Muffin to hrozně hrával. Jo, tak to taky nevím. Ale co si budeme už teďka vidím, že bude to určitě dobrý, za druhý bude to takový to klasický, co většinou všude bejvá. No vlastně ono, jako co si budem, jak to jinak můžou vylepšit, tak aby to bylo něco originálního, zajímavého, nevím, nebo prostě to. Jenom je divný, že kopu čestku svým kyblíčkem plastovým. Myslím si, že ten kyblíček by asi jako byl za chvilku kaput a úplně by ho rozervala ten plast, ale zase jako jsem ráda, že jsem jakoby narazila zrovna na čestky, jo, to je velice dobré. Je jich tady docela dost na jednu stranu, celkem koukám. No, já už tady mám třetí. Takže je to pro mě výhra, už mám i 329 coinů, samozřejmě, že dostáváme z těch čestek i coiny a gemy, což je jakoby fajn. Já rozhodně až teďka naplníme svůj baťůžek, což máme jenom 10 slotů, což je fakt málo, tak půjdeme se podívat, kolik stojí pet. Koukám na to, že tady máme spin, dojde mi za minutu, což je skvělý. Nevidím tady, že bychom měli nějaký jiný bonusy, což jako vůbec nevadí. Máme tady i statistiky, což je skvělý. Co, kdo víte, tak já statistiky zbožňuju, je úplně skvělý, když to tam prostě ten simulátor nebo ten vývojář dá, protože aspoň víte, kolik jste na tom strávili třeba času, nebo kolik se toho vykoupali a tak, to je strašně zajímavý. No a potom to jenom čteš a říkáš si, kurňa, já už to nechci hrát. Jo, přesně tak, pak už to čteš a říkáš si, já jsem na tom strávil tolik času. Jo, je hrozná. Přesně tak, rovno mi to ukazuje, ať jdu teda do shopu, takže si asi koupíme pravděpodobně lepší, vlastně tam je napsáno tools, jo, ale je prostě jako náčiní, kterým budeme kopat za 100. Ježíš, já musím kupovat jako postupně věci. Jo, fakt. Ty vogo, jako fakt, ono tě to donutí kupovat postupně věci. No tak to už se mi upřímně nelíbí, jo. Prostě máš tam zámek a nekoupíš to. No, tak jako nutí tě to prostě to hrát, jo. To je taky pravda, aspoň to nepřeskáčete tak rychle. Ale vajíčko máme, jo, takže vajíčka jsou za diamanty, tolik diamantů nemám. Hele, mám jeden spin, tak možná teoreticky, jo, tak hele, to bychom možná mohli. Takže tady to není daný jako, že dostáváte, 400, mám napeta, že nedostáváte dárky, ale dostáváte spiny, takže vlastně to je vcelku dobrý, že pokaždý dostanete vlastně něco jinýho. Děkuji, ano. Ježiš, no. Kámo, tak, že já vždycky nadávám na to, že dostávám kočky nebo psy. Tady mi to vůbec nevadí, protože to je extrémně roztomilý ten pet. Ježiš, to je prosto. Dobře, je to úplně něco jiného, takže to se mi líbí. Nesnáším takový ty basic, že máte, jak kdybych to kreslila, já kreslit neumím. Nakreslíte čtvereček, uděláte tomu uši, patky, oči a máte to. Tohle je fakt roztomilý, úžasný čum na ty... Proč ty máš něco strašně dobrýho? No já mám těch, ještě mám 20 000 diamantů, protože já jsem kupoval tady to vedle už. Vendo, odpoj se a zahraj si to až zítra. Ne, nic takovýho. Já jdu zpátky do svý díry. Ráda okupuju jenom svoji díru. Nemám ráda, když okupuju někomu jinému díru, anebo když někdo mě okupuje moji díru. Zní to divně, ale je to tak. Já se k tomu radši nevyjadřuju, no. Prostě nemám ráda, když mi tam někdo skáče a začne mi kopat nebo pomáhat, to je úplně nejvíc otravný, co může být. A pak jsem většinou úplně jako naštvaná. Sakra, ta šestka nějaká jako těžká. Maky, dostal jsem epickýho vlka. Já ti toho vlka strčím do prdele. No! Do druhýho! Dobře? Já myslím, že to mám i tak krásný simulátor, kdy si máme zahrát a ne, že už mě od začátku budeš srát s tím, že máš všechno úplně nejvíc úžasný. Tak pardon, jako tak jsem rád aspoň pro jednou, ne? Nedala by se najít ještě jako ten simulátor jako jednička, že bych si zahrála tu jedničku a připojila se do dvojky a že by mi to dalo... To asi ta jednička je furt, no, já si myslím, že by to teoreticky jako mělo ještě jako fungovat, ale můžem to ještě tak zkusit. Já vím, že ta jednička, on se rozpadl a teď to bude nový. Jo, super, já jsem tam zrovna kopala zlatou čestku.
Já taky, já jsem ji právě vybral. Máme tady Tomáš, takže dáme, tady budeme koupit. Víte co, já nevím, já bych nejradši jako koupila nějaký nový kopáček, protože ta lopatka je jako fakt extrémně pomalá a připomíná mi to moji lopatku, kterou, sakra, ty česky jsou vysoko, tam už nejdu. Moji lopatku, kterou já tady používám na zahradě, jako. Ty jo, Maki, já jsem teďko vykopal epickou česku a mám 9000. Jo, super. Já tady kopu rédovou čestku, která má 50 životů a trvá to dlouho. A jinak už si dávám Liberty. Dávej si Liberty. Já na něj nemám, Václave. No tak už pardon. Jo? Už jo, mám. Ale přišla jsem o 2500 korun. Tady nějaká fialová. Sorry, týpko, ty jsi nějaká moje friendka, protože má... Ty máš jí kalhoty, to je dobrý. A možná... Fakt, že jo, ty vogo, ta holka má i kalhoty, jako ta Mickey. A to je cool, mega cool. Jsem ráda, že odešla z mý díry a já chci tady udělat tuhle tu fialovou čestku, protože je velká. Jinak je hustý, že tady máte jako nahoře to XYZ, jako napsaný, jo, jak daleko... Jo, že to říká kde seš, viď? No, jakože jo, asi to minus 9 je asi jako, že jste minus 9 blok a dvojka, že jsem jako v druhý řadě. To Zetko nevím, co má být. Zetko je podle mě, ježišmarja, jo, to je, počkej, Xko a Zetko je, no, nevím, jednou, že Y, jenom se říct, to je, jak seš hluboko. Jo, ne, ty kluku. Co udělal? Dá se mi šel do mý díry, jdu si tady vybrat jinou díru a jdu začít od začátku, že jo. A hele, teďka už jsem minus 3, teďka jsem byla na nějaký nulce. Ne, pojď sem čestko. Sakra, tady nejde udělat první osoba, takže na prdče tam nevidíte. A mám celkem dost kovinu, takže bychom si mohli koupit nový kopáček, abychom toho měli, nebo abychom měli toho víc, protože zase mi to poskytuje, že si můžu dát rebert, což nechci, protože přijdu zase od ty prachy. Teda i když jenom přijdu od ty peníze, za kolik to stojí, ale i tak nechci, víte co, já to prodám. A jdu si teda koupit něco lepšího, ať máme něco lepšího. Mám takový blbý dojem, že mě to jako začíná bavit. A jako asi Vendo, je blbý, že jsi to dal jako první hru, kterou točíme. No, zase to už to vidím, že zase na tom budeš extrémně závislá. Jinak chci říct, že hlavně z těch čestek získáváš teda ty diamanty. Jo, že ještě jsi v mý díře. Ne, já jsem stále ve svý. Vypadni, to je moje děura. To není tvoje děura. To je moje děura, já stále jsem ve svý díře. Sorry, už jsem ve svý. V pohodě, sorry. Zas mi chceš sebrat moji díru. Jdem kopat, ať se trošku prokopím jakoby trošku níž, já jsem furt úplně na začátku, ale ono jako co si budem, to moc daleko se nedostanem, když vlastně kopeme za první strašně pomalu a za druhý furt tam je nějaká čestka, která že ji chcete prostě jako vykopat a ona ta čestka jako trvá dlouho, než ji vykopete, takže to je takový napřed. Jako celkem jo, no, jinak mám taky 4 ty Liberty už mám, jo. Wow, ty já s nima jedeš. Docela jako jedu, já ty Liberty dávám furt a docela se to jako, mi přijde furt vylepšuje, jakože je to dobrý dávat si, no. Aha, okej. Okay. Teďka jsem do toho... Aha, ale máme spin. Použiju spin. Maki. Teďka jsem to neslyšela. Ale já tady celou dobu tady kopu jednu čestku. A já mám 95 tisíc z té čestky. Čestky se vyplatí lidi. Kupte, ty vogo. Kopejte čestky. Budete mít... Ty vogo, tady co to je? Tady můžeš i najít nejenom čestky, ale nějaký divný červený takový jako... Nevím co, tady jako, byl nějaký týpek, jestli jsi tam byl a totálně tady vykopal jako, hej, jo, to je kopr, new material, discovered dobře. A je tady totální džuzne, jako kdyby to byl třeba po dynamitu a prostě teďka tady je tady fialová čestka, jako taková odkrytá, takže tu si hezky vykopeme, protože to je epic čestka a je velice dobrá. Jinak už mi to teďko tady teda tohle, jo, aha. Prosím tě, ty když vykopeš nějaký orečko, nějaký jakoby, já nevím, iron a takhle, tak on ti to ukáže, že máš jít nahoru do upgradeu, tam máš ore smelter a ty tam to orečko dáváš, aby se ti to vypálilo a máš toho jako ingot. Já jsem zatím vykopala jenom jakoby jednu věc, tyhle tady je obří čestka. Hele, já už to chápu, ty z těch ingotů, ty si to přepečeš na ingoty a podle toho, kolik máš ingotů, tak si můžeš dát upgradey na sebe. Jo, aha, hustý. Jinak tady je obří čestka, která má prosím 35 tisíc
Nebo 36 tisíc hápek. Aha. Já ji tady kupu, jo, ale to bych kopala fakt extrémně dlouho, takže to dělat nebudu. Takže tady vykupu ty jiný česky, který můžu a nejsou až tak těžký. Zároveň teda tady vykupím nějaký ten kopr, který máme. Zároveň už můžeme si dát další rebirth. Koukám na to, že i ty peti vaši, který vlastně máte, tak získávají levely, takže můžou být o něco lepší, takže furt levelíte, což je taky skvělý. Sice nevím, co vám přispívají, ale řekla bych, že koiny a diamanty a obecně něco takovýhleho, protože to tak většinou bývá, že jo? Ale vidím tady, jo, tam vidím iron, tam se asi jako nedostanu, takže udělám aspoň, jo, super, mě, já jsem teďka, to je, ale nechci koupit. Teda nechci to kopat. Mně se ukázalo skrz tu čestku, že tady můžu kopat tu velkou, což jako nechci. Vidím tady velký hápka přes celou obrazovku nahoře. A ne, děkuju, ne, děkuju. Koukám prý nějaká boss rare čestka, že jsi to našla, nebo co to, no? No, to je ono. Když tady píše. A to jako má hrozně moc, nebo jak to jako je? No jo, má 36 tisíc a prostě ji kopeš, dokud ji nevykopeš. Což já se jako do toho pomoct? Nepustím. No jako můžeš, ale myslím si, já ubírám jako strašně málo, takže to asi ani jako moc nepomůže. Chápu. Já jsem ráda, že vůbec něco jako vykopu, no. Takže já si tady dám rebirth, další rebirth, super. Mám nějakou legendární čestku tady kopu nějakou, jo. Legendární čestku, wow. Tak uvidíme, jo, co to teda bude. Já se podívám tady na ty upgradey, kdy vlastně nám to tam taky ore. Máme teda deposit all, dám. Jasný, 20 sekund trvá všechno, než se rase udělá, tak pak uvidíme. Já mám 2368 tisíc korun, tisíc gemů stojí jedno vejce, tak si koupíme dvě vajíčka. Hors! Já mám nějakýho koně, i když to jako koně nevypadalo. Ježiš, já mám prasátko. Lidi, tak tohle prasátko mi extrémně připomíná, vy to asi znát nebudete. Ale pohádka Anastázie, teďka vám neřeknu přímo ten název té pohádky, jo. Přímě se to nevím, ale je tam Anastázie. Je to kreslený, moc hezký, zpívá se tam, je to hodně starý. Tak tam je takový jakoby netopíři, tam jsou dva netopíři, nebo hlavní jeden růžový. A totálně má tyhle ty uši a je to mega cool. No to je jedno, já to se jmenuje, no, že jsi mi to tehdy i říkala snad, jo, no. Jo, možná, jo. Equip best můžu, takže, jasný, dává mi to plus 7 kopáčků. Existuje, co je tohle. Tohle mi dává plus 3 a plus 4. OK, je to fakt mega cool, dáváme si další spin, což máme stále jenom jakoby dřevěný, pak tam jsou trošku jiný. 200 gemů, skvělý. Ty gemy se rozhodně vyplatí, když vám prostě dají, jo, a tady máme vlastně, tady jako spadnem do té velké čestky a máme. Jo, velká čestka už tady není, někdo jí zničil, ale mě z toho aspoň zbyly nějaký prachy. A jsou tady vidět dvě fialové česky, takže ty já vykopu, už dávám minus 22, což je mnohem líp. Nebo mnohem víc takhle, je to mnohem víc, takže vykopeme tyhle ty epický kvůli tomu, že nám dají aspoň další peníze. A my zase můžeme něco koupit dál. Já jsem ale hlavně hrozně rád, že Makině se ten simulátor velmi líbí, takže to je na tom jako hodně dobře. Musí se nechat na to, že už točíme 14 minut, vy asi budete mít i takovýhle záznam, tak jako furt mě to baví, furt mluvím a ještě jsme se jako nezastavili, že bych jako nemluvila, což je, ne že divný to rozhodně ne, já většinou mluvím furt, že jo, prostě jsem ukecaná, ale je vidět, že mě to fakt baví a vlastně mám potřebu furt se tady jakoby nad něčím pozastavovat, by se dalo říct. Oh, tady něco, tady ne, to byl sand klasický, myslím, že tam je něco jiného. Ten týpek má prostě fakt hezkýho peta, takový svítícího, ale já se tady prokopu trošku níž, to vůbec nevadí, takže se aspoň dostanu, kde, tady je šedivej ten šedivej písek, že jsem už níž, no, kvůli tomu týpkovi, já bych se tam asi nedostala, ale to vůbec nevadí. Jsi teprve u šedivýho. No, já jsem se ještě dál nedostala, protože já furt kopu čestky. Aha. Já moc nevidím důvod, proč mám kopat jakoby níž, protože furt jsem tam vždycky něco našla a bylo to takový jako příjemnější, bych řekla. Ale já jdu tady od toho týpka trošku níž, uděláme si vlastní díru, nebo protože jako nechci být úplně u něj, že jo, chci kopat prostě svoje, svoje písky. Dobře. Ano, co? Ne, jsem získal zase nějakýho peta, no. Okay. A trošku mi připadá, že vlastně nahoře, jak jsme se bavili o tom XYZ, tak podle toho, kde se nacházíte, když si všimnete, tak tam máme už tři barvy, nebo skoro čtyři. Jo. A podle toho, jak jste hluboko, tak se vám to mění, což je mega, mega cool, jako. Tak, my jdem prodat svůj nakopaný písek. Máme 35 tisíc, což je celkem dost. Vidíme tady i různé statistiky, chápu, že už tady prostě lidi jsou
na tom Magoři, ale očividně to už není nějak extra nová hra, to už další dobu pojede. Já jsem na to taky koukal, že jako možná jako pár, jak, nevím, dnů, ale možná měsíců, že už to třeba jako je venku, ale... Určitě jo, na to... ale my jsme na to přišli až teďka, protože tady někdo, nějaký z Anglie, tak týpek to hraje 3360 hodin. To už je docela jako hodně, no. Extrémně. Jinak, chci říct, 18, ano. Chci říct, Maki, že podle toho, kolik máš i potom peněz nebo rebirthů, tak se ti odevírají i nový lokace. Mně se třeba teďko odemkla lokace Stranded Island, což je nějaký úplně kompletně jiný ostrov a na ten jiný ostrov se dostaneš tajtou lodí, jak tady prostě je lodička. Vidím. Jo, vidím. Tam je cestovat. A tam máš právě i jiný orečka a všechno možný, jenom potřebuješ 150 tisíc mít našetřeno a musíš mít asi nějaký dostatečný počet rebirthů. Já mám teď jenom těch 150 tisíc, ale jakmile budu mít, tak tam půjdu. Dobře, já bych to tady ukončila, tak daleko se nedostanu, ale říkám vám, že tohle to budu hrát od dneška. Takže pokud byste se chtěli to zahrát taky, popřípadě mě i potkat, tak si to zahrajte. Já to asi budu sem tam jako hrát, zapínat, protože mě to v celku jako fakt baví. Vidíte mi další člověk, ona je dneska neděla, tak chápu, že jste se připojili. My se uvidíme u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.